Dobrovolní hasiči v Lipůvce pořádali v sobotu 26. května za místní základní školu odpolední dětský den pro děti a rodiče. Svou novou automobilní stříkačku měli sice umístěnu před základní školou, ale trasa začínala za základní školou za její tělocvičnou. Prvním stanovištěm byl stolek, nad nímž visel znak hasičů, o jehož významu nelze pochybovat. Dobrý den. Zdravíme vás a vítáme na akci. Za tělocvičnou byla spousta plyšáků, hraček a dárkových drobností, které čekaly na děti jako odměna nejen za účast, ale i zapojení do hry na řemeslné činnosti. Hned vedle startu se pracovalo se štětci a štětkami a malovalo se a malovalo. Tak další malíř. Ale také se kreslilo. Tak, budeš malovat třeba jen válečky, musíš jako barvit. Nebo ti dám lepidlo, budem tapetovat. Tak jo. Tak tady ho máš a vymaluj to. A i na vrch můžeš jet. Nemusíš jenom jakože dolů, ale jdi i na vrch jeď. Dívej, takhle. Určitě dostanete jedničku. To víš, že jo. Takhle budeš babičce malovat kuchyň. No, to by byla ráda. Že jo, babička by ráda, ty pomůžeš. Vymaluješ babičce kuchyň. Ježišmarie. Pak koupit rovnový koberce. Super, jde malířka. Tak jdeme dál. Pardon. V průběhu programu místní konferenciérka lipůvských hasičů informovala o jednotlivých stanovištích. My jsme ji natočili třeba, když povídala o pekařích, kteří byli uprostřed trasy. Toto je soutěžní stanoviště, který? Hospoda. Dámy, pánové a hlavně vás, malí řemeslníci. A chtěla bych vám zopakovat těm, co už to slyšeli a říct těm, co to ještě neslyšeli, že ze zadní strany průvodky máte namalovanou mapku se všemi stanovišti. Stanovišť je 15 a udělal by nám velikou radost, kdybyste si všechna ta stanoviště prošli a zkusili si práci nás dospělých. Tak hodně štěstí při práci a plivněte si do dlaní, děti. A pro vás, maminky a tatínkové, drazí rodičové, kdybyste si chtěli pod vedením zkušených pekařů se střední odborné školy Karbulovy umotat vlastní vánočku cvičného těsta, tak jsou na vás připraveny. Takže chcete-li se zlepšit v motání vánočky, pekaři jsou na vás nachystáni a pod jejich vedením si myslím, že to bude hračka. Ne, budete zároveň. Přesně tak. Budete zároveň, já si vás pohlídám. Já si vám tady vám vezmu těsto, ať máte z čeho dělat. Tak. A co dělají pekaři za výrobky? Pečivo. Pečivo. Jaký pečivo? Rohlík. No, rohlík. Co ještě? Chleba. Ano. Chleba. Co byste řekli, že dělá... Bagety. Myslíte si, že dělají pekaři a jí ty koblihy? Bagety. Jo, jo, no. Jestli... To je ze tří a to je jakoby ze dvou. Tak ten ze dvou nebo ze tří. A můžeme tam taky válet z druhé strany. Chápete si ze mnou. Ale i na stanovištích se děti a dospělí dozvídali zajímavosti z jednotlivých řemesel od u stanovišť přidělených dospěláků. Nad školním hřištěm a tělocvičnou se děti mohly stát horníky, ale co je může čekat pod zemí, to na povrch slyšet nebylo. Peťo, já jsem sudál, já jsem nic neviděl.
To hned vedle u tesařů a pokrývačů už bylo slyšet výklad různých zajímavostí. Možná i proto, že na povrchu je všechno slyšet. A pěkně, no, ruce dole, dej si dopředu, no, tak jak kdyby slezla nahoru někam. Tak děkujeme za pomoc. Tady všude okolo nám jdeš tašky. Výborně. Další. Pojď za mnou, kolou. Tady máme další střechu, podívej, on nám to ufouklo z obou stran. Viděl jsi, jak se to dělá? Ale podívej, tady máme díru. Takže ji tam potřebujeme opravit. Já ti pomůžu, jo? Další. Tak na nás vednu, ty tam suneš. No, ještě víc nahoru. A všimla jsi se těch dělaní? No. Tam jí už taky vás. Super. No, takhle ne. Musí být na rovně, aby nebyla na žádné další. Až nahoru to potřebujeme, jinak by nám tam zatíkalo. Super. To nechceme. Super. Výborně. A teď dokonči tu řadu. Si dej tady. Se tenhle nezavazí tak nahoře. No. A pěkný úplně. Já mám na vás otázku, děti. Víte, na co jsou tady ty dírky? Už máme pracovní. Není. Na co by tam mohly být ty dírky? Super. Tak když už je to chycený takhle, tak to potřebujeme chytit ještě většinou hřebíkem, aby nám to neulítlo. Přejít po tom žebříku, tak abys nešla po tom. Krása. No vidíš. Tady chybí ještě jedno. Víš, jak chodí pokrývači po střeše? On se drží zároveň nohama i rukama, takže musíš jít, musíš se zároveň. Tak, přesně tak. Tak děkuju za pomoc, Eliško. Tam ne, to je pro dospělý, víš. Střecha je postavená. Díky. Tak, nemáš kartičku.